Láska žije, přežívá, skomírá i umírá také za vězenskou mříží. Romana měla to štěstí, že jí partner na začátku jejich vztahu odradil od sebevraždy. Ale oba pak začali brát drogy a také s nimi obchodovat. No, nemlátil mě hodně často, ale prostě uhodil mě. A já prostě člověka, který se dotkne vůbec jako ženský, to prostě takovýhle člověka už si pak musíte přestat vážit, ať člověk chce nebo ne, jo. To už potom nějaká láska, tohleto, to už všechno padá. Můj další vztah s partnerem, no tak teď je to spíš asi takováhle myšlenka spíš na vodu mrazu, než abych o tom přemýšlela. Momentálně prostě já jsem v té pozici, kdybych asi chlapi zlikvidovala ze světa. Jaroslav je na tom s láskou o hodně líp. Se svojí ženou Petrou se seznámili před 7 lety na řeznicko-uzenářském učilišti. Jaro, miluju tě! Moje žena a já prostě nás hodně spojovalo minulost i to dětství, protože naši otcové byli alkoholici, prošli jsme si s těma pasťákama, se dá říct, ty výchovní ústavy. A bylo to krásný prostě pro nás, že opravdu, že cítíme. Člověk, který to prostě neprošel, tak tomu pak neporozumí. Bylo, že ta bohatost té minulosti, ty zkušenosti tam je, že dokážeme právě o tom spolu mluvit. Když mi přepadne smutek, tak já se utěším, že se zahlídnu na ty fotky, že jo, na tu rodinu a podívám se na ně a řeknu si v duchu, mámo, to nějak zvládneme, že jo, to nějak vydržíme, prostě bude líp. Někdy láska ve vězení prostě skončí. Stanislav se dřív živil u kolotočů. Teď si odpikává svůj třetí trest a čeká ho po 6 letech manželství rozvod. Na návštěvě řekla, že už mi nevěří, že zkrátka má ze mě strach, že budu znova užívat drogy. Tam vlastně tam nešlo o, že by měla nějakýho jinou muže nebo něco. Zkrátka tam jde o tu důvěru, že ztratila ve mě důvěru. Vadí mě hodně vlastně, že přicházím o děti, protože děti hrozně miluju, ale určitě jako bydlíme ve stejné vesnici, takže je budu navštěvovat pořád, až přijdu domů, takže na tom se nic nezmění, že vlastně, že budeme akorát rozvedený, ale pro děti si budu jezdit pořád, že si je budu brát na víkendy nebo tady co. Než Pavel začal se svou nastávající ženou Jitkou chodit, měl za sebou více než 10 let strávených po různých věznicích. Předtím velkou část mládí prožil v pasťáku. Ve vězení jsem směl v 16 o tom být dokonalý vězeň, který to tam dokáže zvládnout, zmáknout a postavit se každému. A když jsem poznal Krista, tak jsem pak toužil potom být dobrý člověk prostě. Vím, že to je dlouhá cesta, ale vím, že to je nový začátek. A taky vím, že už někam patřím, že už nejsem cizí prostě. Seděl jsem dohromady skoro asi 11. A od loupeží, prostě drogy, násilná činnost, krádeže, vydírání snad, já nevím, všecko možný prostě, no. Za jakou násilnou činnost? To je právě ta loupež, třeba do podporuškou vrásili střeba z mocní cizí věci, nebo těžký ublížení jsem měl 16 vlastně, že jo, když jsem poporoval člověka na ulici prostě. Dneškem Pavel získává rodinu. Novomanželka Jitka má 5letého syna Davida z předchozího vztahu. My jsme se poznali v pekárně. Pavel tam nastoupil asi o půl roku dřív než já. A já jsem se tam nějak dostala, že jsem prostě potřebovala zase z těch svých depresí vypadnout. Věděla jsem, že jedině fyzická práce mi pomůže, tak jsem se tam nějakým způsobem dostala a nakonec jsme zjistili, že jsme se tam prostě měli jen poznat, protože jsme oba z té pekárny utekli, protože to byla otročina vyloženě. Mě Pavel dostal na to, že řekl, no já vždycky u Titaniku brečím. A tak úplně mě to jako si říkám, to je dobrý. Takový, jo, já jsem ho znala tak prostě jako takovýho grázlika a frajírka, takovýho prostě, že jako rváče. No a pak když jsem ho slyšela mluvit a
prostě jsem si říkala, to je na ní možný, to je úplně jiný člověk, no. A byl fakt prostě milej, pracovitý, pozorný, jo. Fakt takový zodpovědný. A tak nevím, no. Tak pak jsme se bavili o šípkách, to byly takový... o šípkách, no, že má rád, že dělá šípkový čaje a takový. A já, no, že mám taky ráda šípky, že mám dokonce doma šípky. A, jako usušený. No a pak jsem ho pozvala jako na šípky do přírody, jako ráno ještě, protože vždycky jsme ráno pak nemohli usnout. Tak říkám, chceš jít na šípky, jak jsem mu napsala SMS-ku, no a to jsme tak nějak cítili, jakože to, no. Tak mě zůstal právě, no, ten večer a už neodešel, no. Romana prožila dva důležité dlouhodobé vztahy. První s manželem, který s dvěma dětmi nakonec opustil kvůli jiné ženě. Druhý vztah s přítelem byl dobrodružnější, ale také o dost nebezpečnější. No, byla jsem vdaná vlastně nějakých asi 7,5 roku. To partnerství, to manželství bylo takový nalinkovaný, takový prostě, teď jsme se vzali, dostali jsme podnikovej byt, máme první dítě, pojedeme na podnikovou dovolenou. Takový ten nalinkovaný život, takový, že mě bylo vlastně 24 a já jsem se těla doma a pletla vlastně na děti svetříčky. A byla ze mě taková ta domácí mamina, bylo mi fuk, že jsem vážila 90 kilo, prostě. Já bylo to takový, vlastně na papírových natáčkách skoro, prostě takový to bylo, že ani člověku nezáleželo snad na tom, jak vypadá prostě tohleto. Měla jsem svýho manžela, měla jsem takový to svý jistý, jak se říká, no. Takže vlastně ten vztah s tím bývalým partnerem byl opravdu úplně něco jiného, odlišného od toho manželství, který jsem teda měla s tím bývalým manželem. Protože tady vlastně samozřejmě se to točilo kolem obchodu s drogama a tam prostě mě připadalo úžasně takový napínavý, jak člověk si to vlastně musí všechno naplánovat. Tam opravdu, já jsem to měla rozjetý tak, že tam to muselo klapnout na minuty. Prostě přijel si člověk s penězma na nákup, já jsem měla připravený zboží a to muselo 5 minut a prostě museli jsme být každý na druhém konci města právě proto, no prostě takový trošku jak z filmu, ale to bylo prostě na tomto úžasný, co mě bavilo. No. To byl ten můj adrenalín a přitom jsem věděla, že ráno půjdu, vemu si na sebe kostýmek, půjdu do práce, tam budu teda pracovat a určitě by nikoho nenapadlo, že teda se zabývám tady tím, anebo že ty drogy beru, jo. Byli hodně lidi tím překvapený, že teda když se dověděli, že vlastně jsem teda drogy brala, no a úplně šok teda, že jsem s nima i obchodovala, jo. No ty pocity tam byly takový rozporuplný, jo. Jak se říká, že prostě z lásky k nenávisti je opravdu krůček a tam u mě se to jako střídalo, jo. Byly dny teda, kdy byl takový asi jako u alkoholiku, takový normální, řekla byste prostě zlatý chlap. No a pak byly teda dny, kdy jsem mluvila, že je nenáviděla a že bych sama byla schopná jeho něčím praštit, jo, jak se říká, protože byl takový zlej, prostě i slovem dokázal strašně moc ubližovat. A pořád jsem se ho držela opravdu asi z toho pocitu prostě, že člověk nechce být sám, i když jsem víceméně vlastně sama byla, jo. Protože jeho přitahovaly ty automaty, tohleto vlastně většině doma nebyl. A tak jsem se začala upínat právě spíš té dceři k vnučce se synem, že jsme teda vlastně naložila jsem ho do auta, jeli jsme za dcerku a bydla asi 10 kilometrů od nás a tam jsme třeba opravdu trávili celý odpoledne. Na rozdíl od neklidného Romanina vztahu, láska Járy a Petry zatím přežila, navzdory drogám, alkoholu a vězení. Jako my se držíme toho, co jsme si slíbili před oltářem, že musíme stát společně při všem, ať to je v chudobě, ať to je v bohatství, v nemoci či ne. Takže prostě tak nějak my to naše pravidlo dodržujeme, toho, co se děje. Že? Když byla v těch dětském domově, občas takhle utíkala, tak jsem to jako chápal, že jako jo. Tak já taky, když jsem utíkal z těch dětských domovů, tak taky, když jsem se posilňoval, já jsem teda byl alkoholik, tak já jsem se doplňoval alkoholem a ono jako těma drogama, že jo. Takže prostě jsme našli ten způsob toho, že se dá bez toho taky prostě žít. A furt jsem s ní o tom mluvil, dával jsem mi příklady, říkám, podívej se taky, je to kamarád, podívej se, jak se ničí sám. To chceš, aby tady jsi ženská, jsi mladá holka, která ještě v životě může dokázat dost, jo. Tak víš, že ty toužíš po rodině, já taky.
tak něco pro to musíme společně udělat. To máš pravdu. No tak se tak nějak zamyslela, no ale nebral jsem na nějaké ty testy, tohleto. Tam musela být ta důvěra. Opravdová láska se pozná si tak, že když už teda člověk je takový situací, jak jsem já, když je manžel zavřený a ženská prostě zůstala samotná s dětmama, tak já nevím. Že prostě tam je ta výdrž, jo, mezi náma. Ta důvěra, to prostě to pochopení toho člověka druhého, buď i tam, v tom prostě, v tom zařízení, tak i tu na tu ženskou, když je doma sama, že jo. Tak asi to je ta opravdová láska. Ta láska je tam opravdu hodně velká. Pak jsme se vyšli ve všem stříc a ona sama mě řekla, že takovýho chlapa už nechce ho nikde hledat, že jo. Prostě chci být jenom s tebou. No, že nevím, čím jsem jí sám ukluzil, asi taky lásku to projevenou k ní, ale... Jste do sebe zamilovaní? Furt neustále. Celou větou? Jsem pořád zamilovaný do své ženy, i po tuhle tu dobu, i za těma měřížema. Prostě nás to furt táhne, jako kdyby jsme byli na samém počátku. Nebo jako kdyby jsme byli furt na začátku. Když tam jsou teďka ty děti, nekoukáme na to, že by ty děti jako upevňovaly ten vztah. Ale furt ta láska tam je. No tak zlomit na něm hůl jsem mohla, chtěla jsem, ale nějak to asi neměla jsem prostě tu sílu, nebo prostě já nevím, nebych to řekla. Já nevím. Asi si mě to nedalo srdce, abych prostě to udělala, že jo. Takže můj dostavadní trest i s tímto trestem bude činit 11 let. Odseděl jsem si to za různé krádeže i podvod tam byl. Je to takový smutný, ale je to tak. No. Stanislav, se kterým se žena rozvádí, si teď odpikává 5letý trest za obchodování s drogami. Těžko dnes hledá pro své činy rozumný důvod. Nevím, asi nuda. Zkrátka jsem se dostal do party, kde lidi vlastně užívali drogy, kde se droga vyráběla a já jsem se do toho namočil tak trošku, takže dal jsem si jednou, dvakrát a pak se mi to i začalo líbit, protože člověk na tom udělá spoustu práce, nebo zkrátka bylo to kvůli partě, no. Že zkrátka jsem neměl říct, že ne. Jaký jste měli se ženou vztah? Jako ze začátku to bylo určitě hezký, že měli jsme se rádi, všechno milovali, ale říkám, ty drogy změnily všechno. Zkrátka jsem se otočil o 180 stupňů. Byl jsem zlej, arrogantní, zkrátka nic mě nezajímalo. Neměl jsem vůbec zájem. O nic zkrátka jsem neměl zájem. Zkrátka jsem si jel svoje věci a jenom jsem byl já a nikdo jiný zkrátka na mě neměl, protože mi to úplně mazalo mozek. A co byla vaše největší chyba? Co myslíte? Největší chyby, které byly, asi to, že když jsem se vrátil z vazby, nedodržel jsem slib, který jsem slíbil ženě. To asi byla největší chyba. A druhá chyba asi byla, že jsem ženu fyzicky napadl. To byla asi jedna velká chyba, kterou sice lituju, ale už se to nedá vrátit zpátky. Nejšťastnější chvíle v mém životě, asi když se narodil Radeček, můj syn, když se narodil vlastně 22. teďka bude mít narozeniny prosince 2004, tak to byla asi moje nejšťastnější chvíle, protože je krásný, moc nádherný a oba dva ho milujeme, jako miluji Richarda, protože ho beru za svýho syna, nedělám mezi nima žádný rozdíly, ale to byla asi ta nejkrásnější chvíle, no, jako v mém životě, že se mi narodil syn. Co mi dává naději? Děti mi dávají naději, že zkrátka jenom kvůli nim už zkrátka nechci dělat žádné hlouposti a chci být normální táta, na který se můžou spolehnout a říct si, že máme tátu frajera a ne nějakého feťáka. Můj bývalý vlastně partner, s kterým mám Davídka, je vlastně bývalý vězeň.
tak jako můj současný partner Pavel. Davidek se mi narodil, když jeho táta byl zavřený a celý 4 roky jsme na něho vlastně čekali. Já si myslím, že tam to nebyla prostě skutečná láska. Pro mě je to smysl života. Protože stejně, ať je to víra nebo cokoliv, je to v lásce. A když v tom životě není láska, tak můžete mít cokoliv a stejně nemáte nic. Baráky. Se podívejte tady všude. My nemáme nic a prostě jsme nejbohatší. Aspoň si to tak myslím. Proč jsme se chtěli rozcházet? Já jsem měla i z Pavla strach. Že on, když se rozčílil, tak neměl prostě hezký jako řeči. Ale strašně jsem ho milovala a nechtěla jsem ho nechat samotného. Takže třeba i v lese jsme se pohádali, teď on chtěl někam utíct, ani nevěděl kam. A tak já jsem ho zastavila tou, on už to dneska říká, že ho jedině zastaví něco, nebo prostě výrok z Bible. A já jsem ho zastavila právě výrokem, láska je trpělivá, začala jsem tam křičet na celý les, láska je trpělivá, laskavá, nevychloubá se a tak dále. A zase jsme to dali dohromady a pak teda naštěstí ho už nějak zavřeli pár dní na to, jestli 2 dny na to. A já jsem věděla, že to je jediná záchrana pro něho. Mě dali na celu. Já jsem se normálně rozbrečel, já jsem... Říkám, bože, proč? Já jsem se bál otevřít Bibli, protože... jsem se bál, otevřu Bibli a... co jsem všechno dělal špatně, teď... co ta Jitka, co s ní je, já jsem vůbec nevěděl, co se děje a... přijdu za tou kaplankou a říkám, mně připadá, že jsem normálně umřel, jako duše... Já jsem se probudil a hrozně jsem se děsil. Já jsem nemohl normálně dejchat prostě a... A kaplanka mi říká, to je dobře, prej, vy jste boží dítě. Říkám, jak to? Když sem přijdou lidi a jim je tak dobře, nic se netrápí v tom vězení a vy přijdete a vy tady normálně brečíte prostě. A tak jsem prostě s tou nadějí, ta mi dala novou naději prostě. Já jsem byl na hřbitově, teďka za tátou se podívat a říkám, tam je kluk, který se oběsil prostě, nevydržel to. 9 let seděl, pak vylez, oběsil se a já ho chápu. Já jsem kolikrát si to chtěl taky hodit, protože ten kolotoč dokola furt jako to je šílený. Proč jste nechtěl dál žít? To zoufalství bylo to, že prostě vylezete ven a ještě větší zoufalství prostě. Kdo vás nepřijme, jako vy čekáte pomoc od rodiny a ta není prostě. Jo. A jste zase v tom a znáte jenom ty lidi kolem a je to jenom o tom něco za něco a prostě... Až jako v církvi jsem poznal, že to je jenom o tom, že těm lidem na vás záleží prostě. Záleží na tom, aby vy jste byl dobrý člověk a to je všecko. Nic od vás neočekává, snad jen to, že budete s Kristem prostě. Opravdu jsem začínal mít i plný zuby za to chování, jo. Už jsem nechtěla, protože vlastně jsme si pronajali krásný byt ve Varech. A já jsem chtěla opravdu začít znovu, proto jsem utekla z toho Chodova vlastně. Jo, nejenom před těma lidma, ale vlastně i před tím, co bylo, jako chtěla jsem se z toho vymanit. Jenom, že bohužel to dopadlo tak, že za ním ty lidi začali jezdit i do těch varů a zase to dopadlo tak, že prostě věděli, kde bydlíme a jo, zase to zvonění prostě na zvonek, ty telefonáty a tohleto. A já jsem toho fakt začínala mít plný zuby a snad možná ta klec spadla úplně v ten pravý čas. Takže v jednom dopise, co jsme se ještě teda psali, když byla ve výkonu trestu, mi psal, že by si mě chtěl vzít, vlastně, že mu je to jedno, třeba i, že by přijel sem a tady se mnou oženila, prostě, že bychom udělali takovouhle svatbu. No, já jsem byla samozřejmě proti, protože jsem říkala, že určitě ne svatbu jako v kriminále, ale už to bylo spíš víceméně i z toho, že prostě jsem pomalinku začínala přemýšlet o tom, že ten vztah další už určitě by nebyl takový, jak byl a že určitě bych se ho nechtěla vzít prostě, no. Zatím jsem mu ale nechtěla, jsme byli v tom výkonu trestu až takhle nějak, aby mu to třeba neublížilo, prostě nevěděla jsem, jak by na to zareagoval, tak jenom jsem striktně napsala, že teda v kriminále ne, že se uvidí potom. Takže zítra máme štědrý den, no, tak to víte, je to takový ten zamřížovaný štědrý den. Určitě to bude jiný trošičku než venku, spíš takový smutnější, ale... No, s přítelem vlastně jsem to ukončila, dopisy jsem roztrhala,
Ulevil se mi určitě. A myslím si, že to nebude on, na koho zítra budu myslet na ty Vánoce, ale že to bude moje rodina, moje vnučka. Určitě kolem těch 6 hodiny na ně budu hodně myslet, když budu vědět, že se dají k večeři ke stromečku. No ale snad to tady nějak ustojíme a věřím tomu, že to tady s holkama si uděláme taky tak pěkný, aspoň v rámci možností, jak to bude. Když se mi přinášelo hodně peněz v obchodování s drogama, dá se říct, že je to dobrý biznis, no, jako, ale říkám, za to mi to nestálo. Aby jsem přišel v rodinu, tak za to mi to nestálo. Protože mám hutní průmyslovku, mám řidičský průkaz na veškerých stroje, strojnický průkazy, tady jen to, takže jsem dělali na bagerech a tady jen to, kde jsem měl velký vysoký výplaty, takže neměl jsem to zapotřebí zkrátka, takový jen věci s drogama nebo něco podobného. Jsem přesvědčený, že až prostě přijdu domů, takže už užívat drogy nebudu. A vlastně protože kdybych začal užívat znova drogy, tak už nemám žádnou šanci na děti nebo tadyhle, protože jak by to žena zjistila, tak by už by mi děti zkrátka nepůjčila. No. A co nějaké další vztahy? Je něco na obzoru? Tak já nemám nějaký problémy s partnerkama nebo tadyhle, ale mám jednu kamarádku, která mě jezdí na návštěvy a nevím teda, jestli s ní budu žít. Mám malou dceru, 7letou Nikolku, její manžel se zabil před lety na motorce, takže a známe se dlouho, protože jsem vlastně i chodil s jejím bratrem na hutní průmyslovku na Kladno, takže mi teďka jezdí na návštěvu, tak nějak se stará nebo podporuje mě a nevím, jestli s ní teda budu, až přijdu domů žít nebo něco takového, to se jako nedá říct, ale je to hodná holka, je to správná holka, která mi teďka vlastně hodně pomáhá, drží mě nad vodou. Ať Hospodin obrátí k vám svou tvář a obdaří vás pokojem. Milost našeho Pána Ježíše Krista, Spasitele našeho, přítomnost Ducha Svatého, budiš s vámi po celý váš život. Amen. Kravatu chceš taky? Ne, nepotřebuji. Tak jaké to bylo? Překonalo to vaše představy? No určitě, já jsem nevěděla, že to bude takové krásný. No a pak, když nám pan Valeš položil ty ruce na hlavu a dával nám požehnání, já jsem cítila úplný teplo a takovou energii, takový příliv. Nevím, bylo to úžasné, mě se to strašně líbilo. Tak já jsem měl krásný pocit z toho, že mám vedle sebe ženu, že jo? Protože náboženství asi není o pocitech, ale důležité je to požehnání, že jo, pro ten život. Vemte si v tenhle ten čas, fialka, zase africká. A v tenhle čas, zimní čas, podzimní, prostě tady roste. V létě sem přijdu, nebo co to bylo jaro, já už ani nevím. Všude tak normálně si jdu, vidím slunečnice, krásné slunečnice, sem přijdu, na jednom stonku pět slunečnic, vyvedete si představit. Tady se dějou zázraky. Mám jakoby teoreticky jeden, dva, tři, čtyři, pět rozsudků mám. A z toho mám tři odsezení. No. Teďka touhle tu dobu. Mařenka. Jo. No, tam mám co do mě. Dvakrát mám tu krádež. Z Rychlova, z Pardubic.
Rozumíš? No. To jsem za po půl roce tam, no. U každého. Prostě pět minut měsíců za řidičák. No. No, pak ty dva a půl, pak ty tři roky. Ježišmarja. Teď už jdu tady ty velký tresty, ty malý už jsou zahlazený. No. Švědovém, tak asi se samozřejmě nejvíc těším na setkání s rodinou, s dětma, s mlučkou. Asi na takový to první nadechnutí na svobodě, je to prostě přece jenom jiný, než ten vzduch za mřížema. Já sleduju jeho obrázky, protože v něm vidím jeho myšlenky prostě. Já jsem hrozně rád, když nás nakreslí všechny. A zvlášť, když nakreslí, dřív dělal korunku jenom mamince. Což pro mě jako bylo takový... Dneska ji kreslí všem. A takže já jsem šťastný, že si takhle aspoň... Si myslím, že si myslí, že jsme si rovní jako. A na druhé straně určitě bude hodně věcí. Tady máme akvárko samozřejmě. Akvárko. A tady ty barvy, jo. To jsou tak krásné barvy, jako uměl stínout zelenou, červenou, fialovou, hnědou. Ale ten anděl. Ten nese svíčku. Někdo mi pomohl taky. A kdo ti pomohl? Tak musím tvoje pomoci. Ale dopadně ten anděl svítí. Svítí na cestu. Mohlo by se zdát, že láska prožívaná skrz vězenskou mříž je stejná jako láska na svobodě. Ale jak říká jeden z našich hrdinů, vězni žijí svými sny. A teprve první nadechnutí na svobodě mnohdy prověří, jestli láska nebo její konec byly opravdové.